Takže já si tomu dalšího videa. Dnes to bude za Riddle Slime Cake Tower. A dnes je to hra podobná Isaacovi. Kdo nezná Isaaca? Vysvětlím to. No. Vyberete si takhle postavu tady. Tady už mám odemčený 3, protože už jsem to trochu pohrál. Vyberete si postavu, za kterou budete hrát. A vidíte, tohle je miniboss, za kterého když zabijete, tak dostanete vlastně klíč a můžete jít za velkým bossem. Tady jsme narazili hned na zlatou a jsou tady takovýhle potvory, kterými musíme zabít pistolema, který máme prostě. No, vidíte, můžete vidět tam nahoře, že máme srdíčka, tady nahoře takhle. Teď máme bomby, klíče a peníze. A máme tam i srdíčka a takový čtvereček, to si vysvětlíme potom. No a vy tady sbíráte vlastně ty klíčky, bombičky a penízky a dostáváte tady v téhle zlatý, dostáváte vlastně různý itemy, který když seberete, tak se vám započítají a můžete je potom normálně používat. Takže když ho severu, tak jsem vešel, bylo to zamčený, což znamená, že mi to vzalo klíček a už mám 0 klíčku. Teď, když použiju tenhle item, tak mi to hodí srdíčko. To je item vlastně do spaceu a nepřidává žádný staty. Což je třeba útok, životy a takový. No a tohle je princip celé hry. Je to fakt jakože na styl Isaaca. To nezná Isaaca, tak si ho vyhledejte. A nejlepší videa z Isaaca má Fimlar. Jo, jinak lidi, omlouvám se za menší záseky. Hraju to na telefonu, takže. No, jinak, jo, tady máte prostě banku, ze které si můžete brát peníze a můžete tam i takhle dávat. Já tam narvu, protože nepotřebuji absolutně, stejně nemám klíč, abych se dostal do obchodu, takže. Jinak, chtěl bych vám poděkovat za ohlasy v minulém videu a to je pěkný, to se mi líbí. Za ohlasy v minulých videích a chtěl bych vám udělat jednu takovou věc. Dáme pro tohle video 15 lajků. Já myslím, že to dáme. Aspoň doufám, že to dáme. Tak a jdeme na minibose. Ajajaj. Shadow. Zabijeme Shadowa. Tak a teďka zabijeme tohohle. Je to šampion. Takže bude trošku složitější, ale to nevadí vůbec. A tady máme, on nám tady dává potvory furt, hajdelák. Ajajaj. Ubral nám, už nám ubral jedno srdíčko. A je tady hrozně moc mobů. Potřeboval bych zabít toho bose. Dobrý, zabili jsme bose. A teď už musíme zabít jenom tyhle ty. Sebrat klíč. Zabít ho, tady sebereme penízky. A použijeme tady tenhle item, co dostaneme za srdíčko. Time Heart. A jdeme do další místnosti. A teďka už nám stačí najít jenom bose. Jinak nejvíc bych vám chtěl poděkovat za moje první video, který má největší úspěch, což se divím. Protože první mývají úplně nejhorší ohlasy. Ale já bych vám chtěl strašně poděkovat a zjistil jsem, že přes 3/4 lidí, co se koukalo na ty videa, tak mě neodebírají. Jestli se na to koukáte a neodebíráte mě, tak to hnedka napravte a prostě mi hoďte odběr. Budu se to moc rád, můžete dát i like. Jo, teď jsem hodil bombu, takže to zabije oba.
Ne, králík utek. Okay. Ono, když ta bomba bouchne, taky to je. Tak, zabijeme králíčka. Máme rakety. Tak. Co pak máme tady? Můžeme si prohodit věci. Ne, to nebudeme dělat. Jo. A co bych vám k té hře ještě víc řekl? Můžete si ji stáhnout normálně na obchodě Play, je zdarma. Úplně zdarma. A má nějakých, nevím kolik to má, megabajtů, ale má to málo, nemá to ani 50 by to mít nemělo. Takže kdo si to chce zahrát, tak se na to můžete podívat a furt se opakuju, furt říkám auto. Jo, pardon za ty odkašlávání, jsem trošku nemocný. Jo, to bych vám chtěl říct, nebuďte blbej jako já, když chcete natáčet a netočte, když jste nemocní. Nevyplatí se to. Tak, máme tady prvního velkého bose, což je Bomb Slime. To jsem ještě neviděl teda. No a zkusíme ho zabít. Jo, on po mně bude házet bomby. Aspoň umře u té bomby, víš už. Ne! To je ten blbej portovací, no. Nech si ju. Bouchni, bouchni! Dobře, on se dá zabít takhle, takže pohoda. Rychle ho zabijem. A vidíte? Dostali jsme předmět. Range +2, což je střílení do dálky větší. Když se podíváte. Víte, až kam to letí? Až skoro na konec druhé místnosti. No a tady ty schody znamenají, že jdeme do dalšího patra. Což je beta. No, teď vám to tady hodí reklamu. No, propagace žádná, že? Jo, musíte to hrát z Wi-Fi. Žádná propagace? Ne. Jestli mi to zablokuje ten YouTube, tak jako... To bude zajímavý. A máme level up, což je pod tím barem, jestli víte. Jestli ho vidíte. Tam, kde máme ty srdíčka teďka. Tady tyhle, myslím, ten i ten. Tak pod tím je taková kolonka, tady toto. Ojoj. A to je vlastně level. A za každý level, anebo prostě něco. Na něco se podívat. No a jak vidíte mapu, tak to modré políčko, tak znamená to, že tam jsme začínali vlastně. Tak já myslím, že doděláme tohle a myslím, že by to jako ukázka stačila a uvidíme se, jestli byste z toho chtěli nějaký větší let's playe. Tak počkáme až. OK, tak našli jsme minibose, což je super. Takže jdeme po něm. Ježiš. Ghost Slime King. Jeden z nejhorších bossů, jako. Tak toto rozbijem. Jako je takový těžší, protože není takhle malý, je mnohem větší.
už se zdí. A není lehký jako. Tak, vyhráli jsme a bereme klíč a jdeme za velkým bossem. A až ho porazíme toho velkého, tak ukončíme tohle video. Tady je bomba? O tom ani nevím. No. Jo, jinak napište mi do komentářů, jak se vám tahle hra líbí. Ještě já neumím chodit. Jo, už tam bude. Ježišmarja, Dádo. Proč? To je retard. Fakt ta hra. Ne, to je ten blbej. Tady tohle úplně nenávidím. Jau? Ajajaj. Tohle je hrozný boss. Ale hrozný zvuky dělá, to mě úplně irituje. Ne. Dobrý. Tak. A já bych to tímhletím ukončil. Doufám, že se vám tato hra líbila. Nezapomeňte hodit like, koment. Omlouvám se, trošku kratší, ale to vůbec nevadí a vejdeme do dalšího patra a můžete vidět, že to je delta. Ale já už nebudu nic dělat. Doufám, že se vám toto video líbilo a máme tady konečnou reklamu. Skipneme a ukončíme to. Jsem dokonce zakázat, tak se No a doufám teda, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte hodit like, koment, popřípadě odběr a já vás pozdravím u dalšího videa, takže čus!